Jdeme hned na první zápas, nebudeme to zdržovat. Silver One, it's here. Doufám, že postoupíme vejš už. Takže jako říkám, rovnou upozorňuju, prostě bude se to nejspíš jo, zadrhávat občas se to sekne nebo tak, já tady zkusím ještě ten obraz zvětšit nějakým rozumným stylem, tak aby to bylo co nejlepší. No, takže prostě je to prozatímní, takový jako nouzový řešení. Nouzový řešení. Ale to mě překvapilo, že mi to nefunguje. No, nebo restartovat kompa, nebo to dělá ta aplikace v kompu, bude to chtít restartovat kompa, ale tím, že už jsem měl zapnutý stream, tak se mi to restartovat nechce. Že? Ale hned bude kamera chat. Ty vole, my máme solo, ne? Já radši bot než top, ale budíš. Nasusa. Já chci nasusa a běda, jestli mi ho někdo ty vole banne. A nebo zabere. Chat, co si dát, když tak místo nasusa? Jenomže já s ničím jenom neumím rád. Ne, tam je ještě ten Renekton. Jo, případně Renektona. Kamíl. Jo, tak to jsem zvědavý, na jaký hráče narazím takhle brzo ráno. Ještě mobilního. To bude zajímavý. Tak prosím, ať mi zůstane. Jinak Zero, čau čau. Jsem tě asi nepozdravil vůbec. Je to jasný, je to hotový. Doufám, že vyhraju. A budu nejlepší killer. Co chat? Já chci aspoň ty vole, už bych chtěl konečně ten promote do golda, no ty vole, jako. I když by to byl gold 4, ale prostě ty vole, bylo by to úplně první, co bych měl v League of Legends gold. To je jedno, že je to Wild Rift, já vole, na počítači jsem byl maximálně v bronzu, možná 4C a spíš v Ironu. A tohle to je úplně totál, ty vole, tady jedu zatím. Jdeme útočit na e-sport, pičo. Takže sorry za ty záseky, asi budou občas nějaký. A doufejme, že to bude koukatelný. Mám to schválně stáhlý na 30 fps, abych aspoň tímto teda nějak vyrovnal. Ale nebude to nic moc ten obraz, no ale tak. Proč mám blice tady? No tak, dobře.
co Blitz dělá tady, ale... Ne, to jsem nechtěl teď. Tak ale Blitz, vole, teď mi zase bereš všechny lové, vole. Blitz. Neseká se to, mně to totiž takhle vypadá, jako přijde, že jako to není ani těch 30 fps, co jde vám jako do streamu. Ale mě to jako všechno ukazuje v cajku, jo, tam jde o ten přenos prostě vyloženě mezi tím softwarem, jako co vydává Windows, no. Prostě ten váš mobil, nebo jak se to jmenuje. Počkej, proč mám na suse? Teď mi to došlo, to není to, co jsem chtěl. Jo, je? Dobrý. Já už jsem, vole, zbablej. To se stává, že to si zvyknete. Au. Tak ale jdi do prdele, ty vole, ty kokote, vole, vyjebanej blitzkranskej, vole. Proč nehraješ bot, vole? Teď už mě sere. Jo, a není kamera, sorry. Dával vědět, já vím. No jako já nechápu tady, co teďka tenhle ten frajer jako tady předvádí, no jako měl by pomáhat dole. Protože svepnutý to není. Ne, věž mi, nesmí padnout, ještě je brzo. To napsal, ale teďka nemám čas mu to napsat. No konečně mu to možná došlo, že by mohl jít dolů. Ne, nedošlo. Už to tam píšou, reportovat věce. Už to píšou za mě. Já nemám vůbec žádný, vole, prašule, to je spadelej. To se dělá prdel, ale už, vole, čurák vyjebanej, skurvenej, zmrt, zasranej. Sorry, chat. On bude silnější. Talk
je konečná tohle. Ne, ale tak jako vzal mi komplet všechno, že jo, kompletně farmu, vole, kompletně. Ne, on měl jumpa. Já ho nestačím. Dobrý. Tak to taky potěší, ty vole, no. Já furt zapomínám, že z nasu se musím, vole, stakovat. On ten blbeček je low, že jo, to prostě jenom tamten mi to celý do hajzloval, vole. Ten proti mě, vole, tak ten je low, vole, toho když dobře využiju, tak ho sundám po každý. Za to tady už to bude horší. Tam už to bude horší, tam už to bude bolet. Ty vole, pryč z goldu, já budu rád, když se do něj dostanu. Ono zase něco jiného by to bylo, kdyby bylo fakt jako po kandískem hrát a podobně, ty vole, jakože kdyby měl člověk nějakou guildu, nějaký týmeček, s kterým aby ti to vyhovovalo a víš o nich, že to aspoň nějakým stalem dávají a nejsou úplně low, vole, nebo úplně nějakým agory, neříkám, že každá hra vyjde, jo, ale víme, co myslím. Já už jsem měl, ty vole, promote zápas do goldu, jenomže zrovna, ty vole, při promote zápasu, tak samozřejmě, vole, jako prostě vždycky, že jo, vole, dostaneš totálně sračkovní tým, vole. A ještě se nám povedlo, vole, s frajerem, vole, s kterým jsme hráli, jakoby s kámošem. Tak jsem si z nich udělal prdel, že jo, a dal jsem svepnutí, vole, no, on to potvrdil, že jo, takže já jsem chytil, vole, místo Nasusa na topu, tak jsem chytil Mastera, že jo. A já vůbec Masterem neumím. Takže to byla konečná. Tak myslím, že je to prohraný, jo.
Proč ten Blitz nehraje, kurva? Teď jsem to měl jen tak tak. To není úplně můj příklad. Enemy is legendary. Jasně, vole. Tak tohle se nějakým stylem ubráníme, vole. To byl zase tenhle zmrt. Ten je najetej jak vole, já nechci být, no, tak jako vole, no. Můžeme tu hru vzdát, jako sorry Master 15-0. Master 15-0, no tak jako co s tím chceš udělat, vole. Co 15-17-0, vole. A tak chápu, že má jako 0,9 vole, když jí tam nechal sám, samotnou, že jo, Blitz. Je vole. Tak pojďme si pro derank. Pojďme deranknout. To by mě vbomili. Jo a sorry, že ty se s ním nějak unavení nebo tak, ale jsem ponoční. Další noční přede mnou, takže dávám jenom právě chvíli streamec. Hned bude kamera. No, konečně jdeme taky na duo. Tak pojďme. Tak doufám, že dostanu nějakého dobrýho sapa. Jo, takový support v podobě... support v podobě Blitze. Nechci si vzít spíš Blitze, ty vole. Než Senu. Supporte. Když s Blitzem umí support, tak v kombinaci s Jinxkou, ty vole. To je smrtelný duo.
Teda. Přiznám se. Ono. Morgana umí být taky dobře zákerná a nebezpečná. Ta bude dobrá na mojí straně. Ne! Kunda! I varu se mi blokli. Prdele. Nic, tak jdeme do Ešky. All the world on one arrow. Tohle bude hard. I když taky se Eškou mám nahráno hrozně moc. Jenom ty vole, není to Jinxka, vole. Uvědomit si, že nehraju teď za Jinx, no teď jak jsem hrál furt za Jinx, tak ty vole. Přeladit svůj mozek. Rychle. Ale to dáme. Pojďme. Hlavně ne deranknout. Hlavně ne deranknout. Kurva, jenom to ne. Come on, chat. Come on. Jsme na swipe, to dobrý. Shoot. Jsem nechtěl jako první. Nevadí. Už jsem udělal chybu, ale prvně jsem si měl dát jakoby Včko. U ní jsem si měl dát tu ešky prvně jakoby Včko, kurva. Nesmíme jí dát šanci tý Jinxce. A to ona bude mít už teďka. Tak jo. Záleží, co si dá, jestli bombičky. Co je nakupovat. Jinx je lepší, když je v kombinaci s tím. So... s blitzem, kurva, ne. Ne. Nesmím jí to dovolit. Za žádnou cenu. Oh, jde zpátky, sakra. Vejdejka silná Jinxka. A teď mě trchlo. Ne,
Ty vole, ale ona je má oba, jo. Začnem být nasraná, začnem hrát v hladově. Vole, škoda, že nemám ten jump. Yes! Yes! To se povedlo zatím. Zaplať pán Bůh za to. Nevím, co tam vymýšlela ta vaj. A ono nezakřikni to, jo, ono se to může hodně rychle zase změnit. Já nevím, jestli to dám. Ty vole, nestíh jsem oslejnout. Jo, ono slejnu. Jo, slejnili toho, ale tam to jsme, škoda. Chtěl jsem ho zkusit, no. Ale já neměl ani tu ultinu ještě. Dobrý, zatím, že je turita, jak nic. Ona jí zase sebrala. Bomboma. A to je sevina. Dobře to udělala. Bychom se měli otočit už asi na mid, no, tamhle čas. A zase když máme tady. Skejšem, mate.
Proč mi přijde, že Morgana mi zatím vzala úplně veškerý killy? No jasně, že má všechny 4 killy, vole. Já bych mohl mít už ty vole nakoupených věcí. Okay, možná bychom to mohli otočit. Haló, týme? No jako hrozně no. Morgana se jede 5-1. Všichni mi vemou killy. Konečně něco. Konečně trošku killem. Jo, teď co vydělají lové a počkej. Jsem zvědavý, jak to celý dopadne. Škoda, že jsem nedal ještě tu svinu. Nazar, Peťas. Já
Jak pak se máme? There will be peace in the Freljord. Pěkný. Jak jsem se dohrabal, tak to jde. Dneska budeš mít premiéru, jo. Ty vole, celkem vyrovnaný mač, bych řekl. Víš, že přicházíme tak nějak stejně. To mě baví se vykutnat. Ty vole, jak to tam asi dávají? Jo, zabíjí. To už jí mají. Okay. Já, to a mě baví sundovat. Dobrý, já odved pozornost. Dobrý. Začínám se rozjíždět. Dobrý, já jsem zatím spokojen. Je svý bavičkou, kterou mám.
under attack. Turret lost. Avarosa, guide me. Ty svině! Pojďme to dodělat. Dobrý. Ua, a já vin. Ty máš pouzu a já vin. Předtím jsem prohrál, ale dobrý. Teď to vyšlo. Teď nevím koliká, jak tam mám ten rank. Dvě. Dobrý, takže zase jsme blíž promoutu. Tak dáme ještě dva zápasy a pak se jdu natáhnout, ty vole.